a zatímco Amaneta odlétají, přichází další soutěžící z daleka, tentokrát z Ameriky. Dobrý večer. Hi, dobrý večer. Ako sa voláte? What's your name? My name is Busty Hart. Where are you from? I'm from United States. Stage is yours. Well, thank you. Okay. Let's go. I came to A potom, že do televízie sa dostalo len vychrdle dámy. Pantik, co právě přichází. Jako, prostě pár pizzer do práce. Asi si spolu domluvili nějakou práci v rukavičkách. Ježiši Maria. Čarodějnice ze země kos. Au. Au.
To musí hrozně bolet. Ah, well, I don't feel anything, thank God. So. Já naštěstí nic necítím. To není vaše? Oh, yeah, I don't put them in the closet, then take them out and put them on. Ano, jsou moje, nevám si to skrně, potom si jich neoblíkám naspäť, jsou naozaj moje. Lift! Zvihněte si jich, zkuste na vlastné ruky. Yeah. Lift! Je to show. Je to show, je to show, I say yes. Well, thank you. Já se strašně umlouvám, já prostě nemůžu. No, ne, prosím, ne. Nenučte mě, ať už to nikdy nevidím. Ne, prosím, ne. Ne! It's a no from my side. Okay, thank, thank you. Thank you. Thanks. Well, thank you for having me on your show now. Thank you for coming here. Okay. Děkujem, že jsem to mohla být. Majte se pěkně.